Ježíš řekl, ještě mnoho jiného bych vám měl povědět, ale nyní byste to nesnesli. Jakmile však přijde on, duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy, neboť nebude mluvit sám ze sebe, ale bude mluvit, co uslyší, a oznámí vám, co má přijít. On mě oslaví, neboť vám bude zvěstovat, co přijme ode mne. Všecko, co má Otec, jest mé. Proto jsem řekl, že vám bude zvěstovat, co přijme ode mne. Tolik je slov dnešního evangelia. Milé sestry, milí bratři, dnes společně prožíváme první neděli po svatodušních svátcích, neděli nejsvětější Trojice, Boha Otce, Syna a Ducha Svatého. A zároveň jsme před chvíli z Janova evangelia vyslechli v pořadí tedy páté přislíbení Ducha Svatého v Ježíšově řeči při poslední večeři na Zelený čtvrtek. Dnes Pán Ježíš hovoří o tom, že Duch Svatý má za úkol správně vyložit jeho slova. Tedy, že nás Duch Svatý do slova tedy vede do pravdy Kristova evangelia, do pravdy Kristova zjevení, tak, abychom ji mohli tu pravdu v plnosti pochopit. To bez Ducha Svatého není možné. A tato důležitá úloha Ducha Svatého vůči Kristu a vůči tedy jeho učení, vůči jeho slovu, tvoří pouto. Pouto mezi Otcem, Synem a Duchem. Zjevení pochází od Otce. To zjevení ale uskutečňuje Syn. A to zjevení Boží zdokonaluje výklad Ducha Svatého. Proto Pán Ježíš stále opakuje v tom dnešním evangeliu, Duch nebude mluvit sám od sebe, ale bude vám zvěstovat, co přijme ode mne. Pán Ježíš tedy vždy je tím jediným, kdo zjevuje Boha Otce, a Duch Svatý, Duch pravdy, zase působí, aby Kristovo zjevení proniklo naplno do našich srdcí. Protože asi rozumíte, že výklad Ducha Svatého neznamená nějaký intelektuální nebo nějaký vysokoškolský výklad Božího slova. Rozumět evangeliu znamená mít ho zapsané v srdci. To je ten správný výklad Ducha Svatého, o kterém hovořím. Když jsme minule hovořili o letnicích, možná, že si mnozí říkáte, že tenkrát to měli, co se týče tedy víry, křesťané jednodušší. Většina z nich znala Ježíše osobně. Apoštolové, učedníci a celý ten kruh okolo Ježíše byli svědky Ježíšova působení, byli svědky různých zázračných uzdravení, vzkříšení z mrtvých, byli svědky vymítání zlých duchů. No prostě řečeno úplně lidově, byli přímo u toho. Mohli se toho dotknout, viděli ty zázraky. A teď po nějakých 2000 letech se nám může zdát, a Bohu díky, že je to jenom naše zdání, se nám může zdát, že Bůh jakoby mlčel, a může se nám zdát, že ty Ježíšovy zázraky známe jenom z poslechu biblických hodin. Sestry a bratři, ale ono to tak není.
Vyslechněme ještě jednou, co říká pán Ježíš dnes svým učedníkům. Ještě mnoho jiného bych vám chtěl povědět, ale nyní byste to nesnesli. Prostě jim říká v tuto chvíli to, co bych vám měl ještě říct navíc. Byste prostě nedokázali přijmout. A my moc dobře víme, že učedníci pánu Ježíši často nerozuměli. A přitom to byli lidé, jak jsem již říkal, kteří k němu měli nejblíže. Byli to lidé, kteří s ním naprosto fyzicky v tomto světě chodili po Galileji po dobu 3 let. Kolik kázání za tu dobu asi slyšeli, kolik rozhovorů s pánem Ježíšem vedli, kolik výkladů Božího zákona od něj slyšeli, kolik těch zázračných událostí viděli, a přesto stále, i když byli tedy u toho doslova, tak přesto stále nemohou plně rozumět. Ano, pán Ježíš tu mluví o budoucnosti. O budoucnosti, která prostě tu chápavost učedníků v té chvíli naprosto překračuje. Jakmile však přijde on, duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy, říká pán Ježíš, a já znovu připomínám, že to pronáší před Velikonocemi, při poslední večeři. Tak tady jsme v té víře přece ve výhodě oproti těm učedníkům. My víme, že ten čas už nastal. Minulou neděli jsme slavili letnice, seslání Ducha Svatého, to je ten duch pravdy. Duch Svatý se o prvních letnicích, a nejenom o těch prvních, ale i o těch dalších našich lidských dějinách skutečně dostavil, naplnil učedníky Kristovi, uvedl je do té veškeré pravdy. A ze všech těch střípků Boží pravdy, které učedníci za ty 3 roky, můžeme říci, pochytali během toho Ježíšova pozemského působení, najednou jim vzniká jasné evangelium. Jasná cesta. Teprve teď je učedníkům vše jasné. Teprve v té chvíli, kdy je Duch Svatý o letnicích uvedl do pravdy, do celé Boží pravdy. Obávám se, ale řekne-li se tady v našich krajích věta duch vás uvede do veškeré pravdy, mnozí nezasvěcení lidé si představí nějaké tajemno, nějakou mystiku, něco takového. Konec konců všelijakých pochybných duchovních nauk najdete dnes plné regály v knihkupectvích, většinou tedy pod názvem ezoterika. Tam bych ale Ducha Svatého nikdy nehledal. Tam není. Duch Svatý není přece nějaké záhadno. To není nějaká magie. Jak jsem říkal minule, to není nějaké fluidum, nějaké tajemno. Duch Svatý není takový ten v uvozovkách pocit štěstí nebo stav štěstí. Duch Svatý to není povídání si o vlivu hvězd nebo o magii čísel. Duch Svatý nás uvádí do skutečné pravdy. Ne do nějakého klamu a hraní si s magickými tabulkami. Uvádí nás do skutečné pravdy a tou pravdou je Kristus. Duch Svatý ukazuje na Krista, zjevuje nám ho, tak abychom ho mohli lépe poznat. Úkolem Ducha Svatého je rozšiřovat
to naše společenství s Otcem a Synem. Duch Svatý smelým naplnění přece působí to, co je velice důležité pro nás křesťany, působí znovu zrození, duchovní probuzení člověka. Duch Svatý nás ujišťuje o správnosti naší cesty, dává ta ujištění křesťanům, kteří jsou tedy pro něj otevření. Duch Svatý proměňuje i charakterové vlastnosti člověka. A konečně Duch Svatý nás vede do služby evangelia. A to jedině tím, že nás duchovně obdarovává. Duch Svatý opravdu není žádné tajemno. Je to Boží osoba, která působí zde prostřed nás. Duch Svatý slyší, mluví, svědčí, vede nás, vyučuje nás. A to někdy velmi překvapivým způsobem. Dává nám promluvit, tedy vkládá nám slova. Oslavuje Krista. Ale co je nejsmutnější, že my prostě Duchu Svatému je možné lhát, Ducha Svatého je možné zarmoutit. To lidé samozřejmě často dělají. A ještě bych chtěl říct jednu větu o plachosti Ducha Svatého. My si často, nebo i v Bibli to tak je, zobrazujeme Ducha Svatého obrazem holubice. A přesně jako ta holubice je Duch Svatý plachý. Každý projev nelásky, každý projev hříchu, projev sobectví Ducha Svatého tlumí úplně, umlčuje a vzdaluje od nás. Ptejme se, jestli i my jsme uvedeni Duchem Svatým do veškeré pravdy. Jestli opravdu to byl a je Duch Svatý. A nebo jestli jsme spíš podobní těm učedníkům Páně před letnicemi, kteří měli tedy spoustu různých třeba zázračných událostí okolo sebe, spoustu zážitků, kteří znali nebo vyslechli mnoho Ježíšových kázání, a přesto nerozuměli. Tady musím říci, že těm učedníkům to asi v té chvíli nelze úplně vyčítat. Ale nám přece už byl Duch Svatý dán. Přece letnice jsme slavili minulou neděli. Měli bychom tedy už znát všechno. Měli bychom mít něco jako nadhled Ducha Svatého, tedy být ponoření do té pravdy. Nechci dělat nějakou supervizi, ale víte dobře, že to tak není, nebo mnohdy to tak není. Záleží totiž velice na tom, jakým duchem se necháme vést. Jestli duchem nějaké náboženské pýchy, prostě jsme ti nejlepší, největší, to už dál není pravda. Jestli se necháme vést duchem nějaké domýšlivé hrdosti na to, jak jsme to krásně v té církvi teologicko-filozoficky vymysleli, jak jsme to rozumem nádherně všechno zařídili a pojistili. Ale my už dneska víme, že tudy cesta nevede a že to je cesta k vymírání církve, že to je cesta k prázdným lavicím. A to už víme. A nikdo to nemůže popřít, protože stačí se rozhlédnout nejenom tady, ale do celku církve. Takže tudy cesta nevede. Cesta vede jedině tím způsobem, že pochopíme, že prostě bez řádného
skutečného, opravdového provětrání Duchem Svatým nejsme schopni se obživit. Bez provětrání Duchem Svatým nejsme schopni se z té země zvednout. Proto, sestry a bratři, je důležité, abychom zažívali růst, abychom zažívali požehnání. Tak nejdůležitější, a to je mnohem důležitější než nějaké církevní restituce. Ty nás spíš ještě stáhnou víc dolů. To nejdůležitější je nechat se vést Duchem Svatým. To znamená využít všechny možnosti. Otevřít se pro všechny možnosti, které nám Bůh dává, které nám ukazuje. Mít důvěru, že nám sám Duch Svatý dá schopnost správně mluvit, správně jednat, správně reagovat. Třeba v situaci, kdy někomu svědčíme o Kristu. Sestry a bratři, spolupracujme s Duchem Svatým. Nestavme jeho dílu překážky, lhostejností, apatií, nekázní, anebo právě tím lidským rozumováním, protože tím se dokáže rozbít celá řada věcí. Přece jedině Duch nás uvede do veškeré pravdy, nikoliv vlastní rozum nebo nějaké vzdělání. Proto otevřme se pro Ducha Svatého. Otevřme se pro Ducha pravdy, abychom poznali, k jak veliké radosti a k jak veliké naději jsme Bohem Otcem, Synem i Duchem Svatým zváni. Amen.